13. Druhá řada, František Kovařík, startovní číslo 16. Lukáš Kotek, startovní číslo 19. Třetí řada, Mikuláš Růsek, startovní číslo 23. Aniča Žítková, startovní číslo 17. A Damián Mihulka, startovní číslo 14. A my startujeme v finále Racer Boogie 160 kubíků. Máme na trati Jan Žalský, Vítěz Ostrova, Denis Devenis. To je souboj o vedoucí pozici. Všichni tři se sjeli v první zatáčce a kdo nám z toho vyjede nahoru jako vítěz toho souboje. Dostanou nějaký poplatek. No, jestli dostanou do kolonii.
metrů. Poslední jezdci najeli do poslední jezdů. A ve finále setkání mistrů autokrosu vítězí Jan Žal, druhý je Denis Zelený, třetí Panda Kovařík. Kostroun, pátá pozice. Krásná šestá pozice pro nováčka v autokrosu Mikuláše Luska. Damian Mihulka.